letní pneumatiky a začalo brutálně snížit, tak si myslím, že buď jsem se úplně zbláznil já nebo ten nahoře, ale asi jsme se zbláznili oba. Nicméně, tady ta píseň Přestat se bát je pro mě zásadní, protože jsem ji napsal. Protože jsem ji napsal v období, kdy jsem řešil jednu slečnu a ve finále, abych napsal nějakou pomalou věc, jako je akorát, nebo jako je počítá, tak jsem napsal takovou jako do reggae věc, která naopak mě z té debky dostala, takže takový příběh je o písni Přestan se bát, takže jestli se něčeho bojíte, můžou to být i hadi. Tak si můžete tady písně, to je taková muzikoterapie. Pojďme. Cheers.